Linka 253. Směr Smíchovské nádraží. Kežbenku, nebo jak se to jmenuje? Powerbanku. Powerbanku. A to není ta, co z ní natáčíš, veď? Ne. Já natáčím normálně ručně. A tady za to si dával kolik? Trojku. A jaký máš dlouho? Rok a půl. A zeptám se tě, když jako potřebuješ někde nějaký záznam, tam jako tak zmáčkneš pouze nějaký záznam, aby ti tam zůstal, jo? No. Tak to musíš zastavit a zmáčknout tam něco, jo? Aby se to uchovalo, jo? V ten moment. No, nebo se tam dá detekce pohybu, že jo? Jo, a dá se to... třeba do něčeho narazíte, tak ono se to vypne automaticky. Vypne se to? Záznam. Aha. Ale když jako třeba mě někdo udělá myšáka, no, přes plnou a ujede mi, jako jestli... Tak až dojedete třeba na konečnou, že jo, tak dáte ty kamery a dáte si tam uzavřené záznam, a on se nepřemaže, ten daný záznam. No dobře, ale ten záznam je tam jen, jaká je tam dlouhá smyčka? Podle toho, jak máte velkou tu kartu. Já dám smyčku po 10 minutách. No tak ty vole, po 10 minutách smyčku. No to, ale zase, že já tam mám 3 hodiny něco minut. Takže 3 hodiny to natáčí 10-minutový kousky, jako, že jich je tam tolik, kolik se jich tam vejde, a po těch 3 hodinách to až začne přemazávat to starý. Aha, jo takhle, já měl za to, že jako na takový 177. Že jako... Dobře, dobře, takže 3-hodinový záznam, jo? No. A potom to začne mazat ty starý. Jo. To máš kolika, tu miliampér hodinovou tu powerbanku? 10 000, 10 500. A vydrží ti? Samou šichtu to vydrží. Můžeš nabíjet i telefon z toho, jo? Tu máš taky tak rok a půl, jo? Tu mám kratší dobu. To je asi nejvyšší, ne, jako kapacita. Ne, jsou 20 000. Jo. Tak já půjdu do zádu. Proč? Jo, natáče. Jo, tak běž, dobrý, pohodě. A může se patřit před garáž? Samozřejmě.
linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka Pobřežní cesta. Na
vlakové spoje. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Příští zastávka Garáž Kačerov.
Garáž Kačerov. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte.